Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Dnes pro vás máme téma opravdu z jiného soudku, ale už na něm pracujeme více jak dva roky a jedná se o naší firemní kulturu a vůbec vás chceme nechat nahlédnout trošku pod pokličku toho, jak naše firma funguje, protože myslím si, že je to velká část našeho úspěchu, je to, jaký máme tým a jak ten tým společně funguje. A to by určitě nefungovalo, kdyby jsme tady neměli skvělého lídra, to seš ty, Davide. Děkuju, já hlavně to beru jako takovou radost, takovou jako uh, velkou rodinu, takový tým a chci, aby když na něčem pracujeme pro naše klienty, tak aby z toho všichni měli kolem radost. Jo, já chci přijít do kanceláře a chci vidět, že je tam sranda a že je tam pohoda. A to celé mně přijde, že se postupně skládá z toho, jaký to prostředí s tam vytváříme, jak to děláme, ale taky takový, který nás všechny posouvá. Takže já jsem záměrně chtěl podkrýt to, jakým způsobem přemýšlíme, aby lidé, kteří k nám třeba dávají své nemovitosti nebo jim vyhledávám investiční nemovitosti, aby věděli, kdo je taky za tou značkou ve skutečnosti hmm. na té druhé straně, co je to za tým a jak přemýšlí. A já jsem měl velkou radost, když nedávno jsme spouštěli takovou soutěž, takovou aktuálně sportovní výzvu, protože to už je po několikátý, kdy si dáváme sportovní výzvu. A je to, jsou dva týmy, celá firma nás kolem skoro 40 lidí je rozdělena na dva týmy, na ty mladí a na ty, kteří jsou vzdělaní, zkušení, zkušení a, a, a podobně, ale prostě jsme vzali všechny lidi, rozdělili to a zjistili jsme, že věkový průměr je 33. Takže mě velmi byle překvapilo, že máme relativně nízký věkový průměr mm -hmm. a v ten moment to i dokazuje to, že velká část lidí nemá problém se zaváděním nových, nových digitálních postupů, přístupů. A v podstatě to uh, už samo o sobě je radost potom s těma lidma pracovat, protože od některých uh, kolegů z jiných firm uh, slyším to, že se zavádí něco nového a polovina lidí protestuje, že by pomalu udělala v tak pod toho hmm. pak ustoupějí a jedou radši jakoby po staru. Tak tohle mám radost, že se nám uh, daří uh, s kolegama dávat dohromady a uh, tu firmu opravdu uh, posouvat mílovými kroky protože když jsem když jsem se nedávno nad tím právě zamýšlel, jaký akce jsme udělali a jaký nový, nový kroky jsme udělali třeba za poslední rok, tak najednou mi toho přijde hrozně moc, mm -hmm. přitom za tak krásnou krátkou chvíli. Takže my třeba jsme si před časem nastavili jaký pravidlo, že každý měsíc v úterý máme takovou jako firmní snídani a každé jedno od oddělení, které u nás je, respektive jejich nějakých šest, tak má na starosti přípravu snídaně pro všechny ostatní kolegy. To znamená, je to takový trošku jako team, build, team building u nás v kanceláři, v, konkrétně v kuchyňce, kde se to všechno připravuje, dává dohromady, pak se tam všichni sejdou na nějakou půl devátou a třeba hodinu, hodinu a půl tam spolu všichni jsme, povídáme si, je to takový příjemný, u jídla je to vždycky příjemný. Mm -hmm. A přijde mi, že takováhle, takováhle drobnost vede do kanceláře v dnešním hybridním světě i lidi, kteří třeba v kanceláři. Jsou jenom jeden den v týdnu hmm. a často se zase nevidějí s některými dalšíma kolegama, protože velká část lidí u nás jede v hybridním režimu 2 plus 3, to znamená, dva dny jsou v kanceláři, tři dny jsou na home office, ale každý má ty své dva dny v kanceláři jindy. Takže někteří se s jinýma dost těžko potkávají. Takže tohle je takový, takový stmelovací e, e, místo, kde se jednou za měsíc má možnost každý s každým e, vidět, popovídat a e, moc si mi to líbí. Já myslím, že se díky tomu i učíme něco o sobě navzájem, protože máme třeba jednu kolegyni, která má bezlepkou dietu nemůže hmm. lepek, takže každý ten tým vlastně na tohle myslí a i se vlastně učí něco, něco nového. Máme další kolegyni Hanku, která je větnamského původu a vlastně sama učí větnamskou kuchyni, takže nám udělala třeba fo, které hmm. oni normálně snídají, takže jsme měli na snídani fo. Tvoje žena je třeba vegetariánka, takže vždycky ano. musíme myslet na to, abychom neudělali všechno, všechno s masem a že některá vajíčka nemůžou být na špeku a na slanině, aby, aby měla i dáša snídani. A myslím si, že tohle funguje opravdu, opravdu skvěle. A ještě k, tomu, k té první části, o které jsem mluvil, chtěla jsem doplnit, že nenadarmo je jedna z našich hodnot inovuj nebo zemři. Ano, ano. A to se, týká, to se týká těch inovací. A my jsme vlastně, ale všechny ty hodnoty a vůbec to směřování, už ty jsme na začátku začali nastavovat v týmu, ne, nebylo to tak, že a, nějakou kostru o, jsme tomu dávali ty, o, tvůj brácha Michal jako další spolumajitel a já jsme vlastně seděli a vytvořili jsme kostru, ale o, to byl jenom základ pro celodenní workshop s celým týmem, abychom vlastně to rozpracovali, řekli jsme si, co, co je pro nás důležitý a co je důležitý vlastně pro, pro chod firmy a co chceme přinášet klientům a, a jakým způsobem. Přesně tak, a jak to ty lidi mezi sebou cítili. Takže mně tohle to přišlo na opravdu. Na opravdu týmový hned od úplného počátku. A týmový se snažíme být i v některých dalších akcích, snažíme se mezi sebou vzdělávat, takže ne, buď ne, pořádáme interní přednášky na různý téma, naposledy jsem asi 14 dnů naspátek měl téma na ne, finanční gramotnost už takového vyššího levlu. předčasem to bylo ne, o jedné knížce, kterou jsem přečetl a měl jsem pocit, že, ne, že tam může být přidaná hodnota ne, pro ostatní kolegy, jindy jsme zase měli pozvaný hosty, kteří měli možnost nám něco povyprávit ze svého životního příběhu, takže se snažíme i z tohohle pohledu těm lidem dávat něco, něco zajímavého a nového, kde je to může vnitřně posouvat. A my tam taky tam zazněla ta sportovní výzva. Ano. A i, i vlastně to, my jsme oba, ale většina týmu. Se zabýváme nějakým sportem a i to se nám vlastně prolíná do těch hodnot, protože jsme se všichni shodli, že jedna z nich je fair play a ta druhá je vytrvalost, protože to teda nejsme úplně všichni vytrvalostní sportovci, ale je nás v týmu relativně hodně a vlastně to i kopíruje filozofii toho biznesu, protože um, investice do nemovitostí, alespoň taky jak my se na ní díváme, ne. Tedy spekulace z hlediska výnosu, ale a. opravdu dlouhodobá investice je běh na hodně dlouhou trať. A některé věci typu um, integrace, automatizace účetnictví je něco, čemu jsme se vlastně věnovali rok a je to vlastně mm. pořád proces. A stejně je pořád proces um, zlepšování kyberbezpečnosti a vlastně. Zjednodušování všech procesů, tak abychom ve stejně velkém týmu dokázali obsloužit stejné, neli výrazně větší množství uh, bytů, co máme ve správě. Tak, ono tohle to, když se nad tím zamyslím, tak uh, nese sebou hodně výzev. Jedna věc je sportovní výzva, kdy velká část lidí třeba jezdí do práce na kole, stejně jako já, máme sám možnost osprchovat, takže je to příjemný, ale ten den začnu tím, že si člověk dá nějakou sportovní vzpruhu a končím ho zase tím, že si vyčistím hlavu, než přijedu domů. A Tohle to je fajn, ale stejně tak fajn mi přijde, že ty lidi jsou zapáleni do některých dosti složitých jakoby změn a to si například před chvilkou jmenovala tu kyberbezpečnost, kterou jsme před časem řešili a řešili jsme ji opravdu od podlahy k úplně komplexně. Takže všichni lidi ve firmě mají víceméně firmní zařízení, moderní notebooky a bylo jenom o tom, jestli budou chtít od Apple nebo od Microsoftu, respektive Windowsácký kvalitní notebook. Všichni měli tuto tu možnost volby s tím, že do toho máme nainstalovaný cloudový Office 365 Pět, protože jdeme všechno jenom v cloudu. A to zabezpečení na všech úrovních, od telefonu je až po ten notebook a přístupy konče, a firma, která nám tyhle ty věci zajišťuje a hlavně monitoruje, hmm. tak nám krásně ukazuje, že pravidelně každý měsíc je počet útoků někdy mezi 300 400, a v momentě, kdy začínal konflikt na Ukrajině, tak toho bylo kolem 5000 za měsíc. Hmm. To znamená, těch robotů, který pořád šmejdějí potom, potom a internetu a snaží se najít nějakou slabou skulinu a něco ideálně ukrást, je hromada. Pouze většina lidí tohle vůbec neví. A my, když jsme si tohleto uvědomili, tak jsme museli ten velký krok udělat a chápu, že to bylo nepříjemné pro mnoho lidí, protože nám mnoho věcí úplně nový postupy, jiný chování ale vyplácí se. Teď už to všichni berou automaticky, hmm. vědí, jak se mají chovat, co, co je, když, když přijde určitý typ e-mailu a to, že chodí podvodní e-maily i mým jménem klidně, klidně hmm. přijde tobě, aby si zaplatila fakturu a podobně, to se prostě stává. A pokud bychom neměli tyhle scénáře podchycený, tak by mohly být velký průšvy. Je to třeba jedna z věcí, která vlastně v rámci té služby, kterou pro nás Shiftu Cloud dělá, tak jsme prošli na konci roku i vlastně jako falešným kybernetickým útokem kdy nás všechny, vlastně každý jsme dostali nějaký jiný typ podvodného e-mailu a učili jsme se, jak můžeme takovou věc rozeznat. Ono se to přesně nedávno potvrdilo, když, když ty lidi, na který ten kybernetický útok byl při Vánoci vedený, dokázali rychle zareagovat, říct kolegům pozor, tady se něco děje a dokázali, že vědí, jak se v takové situaci chovat. Bez toho by to byl opravdu velký problém. A Podobnou výzvu, kterou jsme řešili s nastavením celého kybernetického, celé kybernetické ochrany, tak vlastně teď řešíme v rámci celé digitalizace, hmm. účetně finančních postupů, aby vlastně propojení banka náš interní systém a účetnictví. Vlastně bylo, byl jeden svět, kdy se něco udělá v jednom systému, propojí se to do dvou další, připravej se příkazy, sami třeba pro 500 klientů, odešlou se peníze, mít to všechno automatizované tak, aby, aby, všechno šlo na jeden klik, když to zjednoduším. Tohle to je projekt, který je na dlouhý lokte, to není hotový za den. A vzhledem k tomu, že jedna z našich, z našich myslím, předností je právě ta vytrvalost, hmm. jako jedna z našich hodnot, tak si dokážu představit, že dotáhnout tohle do konce se nám podaří i z pohledu toho, že na té cestě je hodně různých úskalí, na který člověk přijde teprve, když to začne implementovat, řešit, tvořit a vystájí tomu otázky, ale co kdy se stane tohle, jak řešit tohle a tohle. Je to hrozně rozvětvený. Ale třeba teď už u tohohle konkrétního projektu se blížíme do finále a musím říct, že to má velkou radost, kam se to posunulo. A za mě je super, protože ten projekt tak trochu mám na starosti, že tam samozřejmě vznikají ty úskalí, ale zároveň že tam vlastně vznikají i příležitosti, kdy my za procesu zjišťujeme, že můžeme zjednodušit ještě něco navíc, zefektivnit něco navíc, že můžeme ještě někomu dalšímu ušetřit trochu práce, tak aby ten člověk mohl se věnovat opravdu nějaké činnosti, kde je přidaná hodnota, a ne aby um, vystavoval zpětně faktury, které se dají vlastně vystavit k jedním kliknutím v našem Přesně systému tak. ve výsledku. Tak z toho mám taky velkou radost. A proto, když si vezmu, že tady na poli digitalizace je ten prostor ohromný. tak proto taky začátek letošního roku jsme měli tři měsíce takzvanou digi výzvu, která se hodně propojovala s různýma úkolama. Bylo tam 20 nějakých takových základních oblastí, ve kterých se člověk mohl posouvat. A cílem bylo ty lidi naučit nový chápání, mm -hmm. nový používání některých věcí, a to včetně umělé inteligence. A já jsem byl sám překvapený, co všechno se nechá ne, vyřešit a zautomatizovat, když ne, do toho zapojím umělou inteligenci. Kolegové z IT, kteří pro nás programujou, tak ukazovali situace, kdy některé věci jsou schopné skrze umělou inteligenci urychlit. Takže za čtvrt hodiny mají to, co by dělali několik dnů. Mm a mně to přijde až nepředstavitelný, ale ten, kdo s tím se naučí zacházet správně a využívat to, tak mu ta práce půjde od ruky mnohem rychleji. Není to o tom, že by ho to nahradilo úplně. Někdo musí ty věci zadávat musí vědět, co chtít, ale ohromně zvýší tu produktivitu. Takže proto díky výzva která tady, my jsme v minulém roce měli hodně takových, hodně takových IT projektů, kdy jsme se zaměřovali takový dlouhodobý školení tří čtyřměsíční na různé oblasti od Office počínaje až na až po nějaký ne, ne, Power Automate od Microsoftu ne, nebo Power BI na těžbu ne, informací z dat a teď v tom různě pokračujeme ve dalších oblastech, takže u nás digitalizace je denodenní proces a jedna věc je, že člověk něco nového zapojí a druhá věc je, že neustále se to snažíme zkoumat, hledat příležitosti a posouvat to dál a chtít to posouvat dál. Já mám radost z té nejnovější vlastně naší výzvy. Teda oni jsou dvě. O té sportovní, O sportovně abstinenční mezi mladými a zkušenými už si mluvil, ale my jsme taky zapojili novou výzvu, aby to nebylo tak, že kovářová byla chodí bosa, protože často se občas klienti ptají, jestli vlastně my sami investujeme a je to tak, že ne úplně všichni a celý tým si nemohou, nemůžeme si všichni dovolit kupovat si nemovitosti, ale vlastně navázali jsme spolupráci sportu, a s Investownem a vlastně podporujeme a, naše interní lidi, jednak takže ty a tvůj bratr Michal a, nás školíte ohledně a, finanční gramotnosti a zároveň podporujeme vlastně interně náš tým, aby, aby každý začal investovat tak, jak a, vlastně je v jeho možnostech. Tak, mně se v tomhle líbilo nastavení a, v tejdejší firmě Baťa, kdy jejich cílem bylo, aby ty lidi si v dané firmě vydělávali dostatek peněz, ale aby taky s těma penězma uměli zacházet. Proto tam měli vyslovně takový spořící program, takový investiční programy, jak bych to dneska už jako nazval, kdy těm lidem po x letech, tehdy z jejich fondů, takových interních, vypláceli zhodnocený prostředky, a fungovalo to naprosto úžasně. Takže my v, dnešním, v dnešní pozici jsme našli partnery a například portál od ten Company, který se jmenuje Portu a je zaměřený na, na, na akciový portfolia, tak je naprosto automatem, že člověk se nechá pouze vést, celý ten systém ho dokáže krásně jednoduše nasměrovat, aby neudělal v podstatě téměř žádnou chybu a může začít od nějakých 500 korun snad uh, se, se zaobírat investováním. To za mých mladých let prostě hmm. takováhle možnost nebyla a mně se tohle moc líbí. Podobně jak se jmenovala Investown, kde od hmm. malý část, teď jsi schopná mít malý podíl na různých nemovitostech nebo projektech nemovitostních. A to jsou všechno věci, které ty lidi posouvají po schůdkách, aby jednoho dne už si koupili třeba klidně celý ten byt, protože hmm. už budou víc chápat celý ten investiční proces jaký tam dává smysl, když se děje tohle a tohle. A člověk musí někde po těch schůdkách začít. A vzhledem k tomu, jak jsem říkal, že máme mladý tým, tak nejmladšímu člověku je něco přes 20, stále ještě studuje vysokou školu, tak chci, aby ty lidi začínali opravdu brzo. Protože kdo začne brzo, stačí mu málo, aby dosáhl velkých efektů za dlouhou dobu. Hmm. No a protože to mě napadlo, to jsme si teda nenaplánovali v tomhle podcastu, ale my sportu máme vlastně spolupráci, takže pokud byste chtěli začít sportu investovat, vlastně funguje to tak, že Portu si bere nějaké malinkaté procentíčko z každého vašeho vkladu a když použijete při registraci kód Bures a partnery, Psáno celé dohromady, tak máte první tři měsíce zdarma, bez těch poplatků. Tak to je jenom tak, že se s vámi podělíme o to, co vlastně jsme si zařídili sami, sami pro sebe, protože um, my věříme v nějaké rovnoměrné rozdělení portfolia. Nemyslíme si, že by měly být všechny finance umístěné jenom v nemovitostech. A když vám třeba vznikají nějaké průběžné přebytky, tak můžete uh, třeba začít takhle a třeba si na portu nastřádáte na to, abyste si pak mohli. Uh, koupit svůj první investiční byt. Třeba. Děkuji moc, Davide. Věřím, že se vám líbil trošku jiný podcast s pohledem pod, pod pod pokličku firmy Budeš a partneři a, a sesterské firmy nemovitosti na investice, kde je nás uh, téměř 40 a staráme se o nějakých 500 bytů, které máme ve správě a další nabíráme a nakupujeme našim investorům. Děkujeme moc, že nás posloucháte a pokud vás zaujalo, buď to, jak fungujeme jako tým a chtěli byste u nás pracovat, anebo to, jak fungujeme a chtěli byste, aby jsme se starali o vaše nemovitosti, neváhejte se na nás obrátit. Děkujeme. Díky. Pokud se zajímáte o investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodcasty, podívejte se tady.